někdo ti říká Klaude, veď? Jak se cítíš s tím jako? Jako... Kámo, když ti tak říkají. Nejsi mráček. Od malička, jak se to jméno komolilo různýma způsobama, tak už jsem také, že jako na***če to, ale řekneš si... Kámo, třeba jako dvojička Rachel a Cloud. Rachel a Cloud. Mě víš, co zajímá? No. Proč jsi neodešel? Je taky. Já bych šel do k***a, bych je tam viděl, bych řekl, hej, tak co máme, jste blbky, ty jestli se mnou chceš bavit, tak jim třem, že čtyrem řekni, ať jdu d***, nebo jdi do k***a, dík, ale ty dík, dík. No. Koho to tu máme? No. No, tak povídej. No, ono to bylo tak, že OK, tak jdeme na to, tak jsem přišel, ještě jsem si tleskl na začátek, že teda začnem. A pak se to spustilo. Po celou dobu toho Love Islandu, tak ty jsi byl ten jakoby člověk, který nechtěl dávat city najevo. Takže vlastně si nám objasnil to, že si udělal vlastně to nejlepší, co si asi mohl v tu chvíli za sebe, ne? Asi. Tak čau všichni. Čau kos. Reality Show Podcast, Jaroslav Olach. Jacob Děkán. A naším dnešním hostem nebyl nikdo jiný než Claude, samozřejmě z Love Islandu. Musím říct, že to byl rozhovor, na který jsem se velice těšil. Vím, že to říkám velice často, ale dneska to obzvlášť platí. Rozhovor byl krásný, a to ať už na YouTube verzi, a nebo právě na Hero Hero, kde se můžete dozvědět třeba. Třeba situace, kdy byl vyslýchaný Klod 4 saněmi. Nebo co řekl Ráchel první ráno, když byl v páru s Petrou, to byla velice vtipná situace. No, pro nás ano, pro nás Ráchel asi ne. Pro Ráchel asi ne, Klo to sežral i pak doma, to dostal od mamky. A pak třeba se řešily takový ty scény, kdy Ráchel našeho Klodíka. Potom, proč si holky nedělali snídani, což je klasický téma, ale zase bylo zajímavé to slyšet i z pohledu Klóda. Proč Klod prdí, když je na... Klod strašně prdí. Kdo začal na Vile prdět první a zároveň jak s někým mít, aby to nikdo neslyšel, jsme probírali. Jak a proč Ráchel vyběhla z Hideaway? Mohli do Kasámor přijít hezčí holky? Ano či ne? To jsme probírali. To je na produkci. Proč se nakonec vrátil k Ráchel? Jak momentálně probíhá vztah s Ráchel, jak samozřejmě momentálně probíhá jejich vztah. Probírali jsme i uzavřený vztah, neuzavřený vztah. Myslím si, že budete překvapení. A nezapomněli jsme ještě zodpovědět naše a vaše otázky s Hírou na Klóda. Přesně tak. Užijte si tenhle ten rozhovor. My vám strašně moc krát děkujeme za podporu. Je to neskutečný, v životě by mě nenapadlo, že budeme atakovat číslo 1000 odběratelů na Hero Hero. To určitě. Moc si to vážíme. Strašně moc vám děkujeme. Love Island se nám pomalinku blíží i u nás v Reality Show podcastu. Ke konci čeká nás ještě pár rozhovorů, ale my se už teďka budeme zaměřovat na Big Brothera. Yes. Samozřejmě je tam i ještě Masterchef, ale teďka budeme tíhnout k Big Brotheru asi trošičku. Takže se máte na co těšit, mějte se krásně, Jakub Děkán, dáme Jaroslav hlavu. Olach, Reality Show podcast. Užijte si tento díl, čau. Mějte se hezky, ahoj. Dámy a pánové, krásný dobrý den, Reality Show podcast, se mnou Jakub Děkán. Jaroslav Olach. A máme tady Jean-Claude Van Damme. Děkuji pánové. Čau Claude, máme tady Claude z Love Islandu. Brácho, já se ti chci první, co se ti chci zeptat, na to jméno. Mm-hmm. Protože první věc je, že se tě všichni pletou s Kylianem Mbappé. No jasně. Jo? Ty jsi rozjetej, to je fantastický. Jsem výborně, děkuju. Pokračuj. Takže, ale Claude je taky francouzský jméno, ne? Je to tak. Z čeho to vyšlo? Je to z toho, že tvůj táta měl rád Van Damma? Není to tak? Vyšlo to z toho, že můj otec pochází z Konga. Okay. A Kongo je vlastně francouzská kolonie, nebo ano. Byla... Takže Claude. No. Okay. Mně se strašně líbilo, já jsem sledoval teďka tvoje vyjádření, nevím, jestli to bylo na Instagramu nebo na TikToku. Vím, o čem jdeš mluvit. Byl jsi tam jako poměrně dost naštvaný, ale vím, že jsi to asi hrál, protože jsi chtěl dát lidem najevo, jak jsou lidi, můžou být loupáci úplný a říkáš tam, jak můžou být tví rodiče bílí, když ty nejsi. Jo, takže jsi to tam vysvětloval, kámo, chceš se k tomu ještě nějak vracet, nebo si řekl všechno, co jsi chtěl? Ne, tak určitě jsem řekl všechno, ale jak říkáte, spíš je to taková hra se slovíčkama, že tak vy to tady znáte, že lidi se fakt jako chytnou i blbostí a ten TikTok je tady na to super. A tak jsem viděl právě nějaký komentáře, jak se lidi ptali, jak to, že jsou černý, když rodiče mám bílý, ne? Ale jsem to říkal i tam, ale někteří to asi nesledovali.
A tak si říkám, mohl bych jako něco vymyslet a vždycky si trošku jako rejpnout do někoho. Bracho, tak a, já... a tak jsem pak přemýšlel chvilku a říkám, no nic, tak uvidíme, co ze mě vypadne, když tak tam pustím. A tak jsem řekl něco ve stylu, jak je možný, že někteří z vás... No, blablabla. Taková pasivní agresivita. A, dobrá, dobrá, dobrá. Dobrá, kámo. Ale kámo, já jsem to chtěl hned napsat, můj brácha taky byl blondiák, když se narodil, víš, jakože, a můj táta černý úplně. A můj brácha byl blondiák a můj táta vole taky byl rozbitý z toho, že má blondiáka, že jo. A teď jako víš takový to, že se ti narodí černok, ne? No, jasně, prostě to je výborný. Tak o tom je ten vtip, ne? Víš jakej? Ne. Jak je takhle v porodnici, mám říct vtip, jo, takhle to. Tak já ho dám, že jsi tady jakože no racism. Kámo, kámo, tak už tady byl Bruno. A já nemůžu nic říct jako jediné v tomhle podcastu. A on prej, hej, jako, a my pojď, co je, brácho, nesmíš. A já tady sedím, kámo, a nic nedělám, co? Ale to, ten vtip je, že sedí Slovák, Černoch a Maďar, ne? Sedí takhle v porodnici a čekají, znám, ne? Čekají na to dítě, až jim ho přinesou. A teď vyjde ta sestřička, ne, vyjdou dvě sestřičky, drží ty tři děti. On říká, prej, no, tatínkovi máme takový problém, nám se ty děti prohodili, nevíme, jaký je jaký. On vstane ten Slovák a veme toho Černocha a řekne, Maďara neriskuju, obráško. Tam je dobrá rivalita, tam je dobrá. Ale ne, ono jako, lidi si toho strašně chytli, že někteří si zastávali, někteří si hádali, někteří si dělali srandu, ale bylo tam super, co mě pobavilo, tak tam někteří psali, jakože ještě třetí možnost, že soused byl černý. To je šílený, kámo. Takže, ale to jsem se pak jako zasmál. Takže, a teď kdyby fakt byl. A ta mamka, jo, teďka tohle, teďka tamto, a pak jenom černý jsem se. Pane kamara, říkám, on. Takže to ale to je dobrý, to je dobrý. A kamara vlastně je ta, veď, Mariam. Kamara? No to vím, ale... Mariam Karama. Není Karambe, nebo jest taky... Ne, Kamara. A teď ona jenom se na to kouká. Já si jdu radši podívat. Kamara. Jako kamarád. Kamarád. Tak kámo, už buďme ticho radši. More, Miriam, Mara, Nidan. Klade, šestaň. On už ani nemá to, on je Mariam Kamara. Kamara, no. No já vím, že jo. Ty ani neznáš, moje, byl tam s ním, bro. Znám. Fuj, ty tak... jsi odporný. Jo, já jsem si to spletl jakože hi Mariam Bae. Má jako nake na Instagramu. No. Takže jakoby, jo. Hele, Claude, já se tě zeptám, protože jsi mulat vlastně. Měl jsi někdy problémy s rasismem? Protože jsi hrál fotbal. Jo, tak já jsem jakoby kluk z vesnice, takže tam je úplně maličko lidí. A tam jsi byl jediný. Vlastně. A tam jsem byl jediný široko daleko, to stejný na fotbale, že jo. A ono to vždycky bývá tak, že když někdo trošku jakoby jiný, tak se mu trává sežrat, takže jak jakoby na fotbale, tak ve škole. A jakoby dlouhou dobu. Ale já jsem zastánce toho, lidi z toho možná chytnou, ale že fakt někdy ta je dobrá věc. Jak v čem, no? Fakt jakože... A v čem ty myslíš? Protože od malička, když člověk takhle třeba dostává čouda, tak to s ním něco udělá. A buď fakt jakože se v něm něco p***de, to doháje, anebo se fakt stane to, že ty se s ním naučíš nějak pracovat a fakt je to taký klišá, ale že tě ho posílí a už se jakoby n***ně tak z něčeho. A to je zajímavé. A máš to třeba tak i, že o to větší vztah si dokážeš vytvořit s lidma, který jsou opak těch... třeba? Jakože, nebo to prostě jako nebereš takhle? Asi... Víš, jako bavíme se třeba o tvým dětství, no, jasně, že jsi zdaleko víc vážil svých kamarádů, který tě brali takový, jaký seš? Já jsem to asi úplně takhle nebral, ne? Že já jsem byl vždycky, když jsem byl malý, tak jsem byl jako hodně kamarádský, teď jsem zase taky, měl jsem taký období, když jsem měl období vzdoru, ale teď se to zase mění. Ale já jsem to tak nebral, vždycky lidi, co se chovali jakoby nějak hůř ke mně, tak jedno období v tom životě jsem byl taky, že jsem jim to chtěl jakoby vracet a tedy, ale jinak, kdo se se mnou bavil normálně, tak jsem se s ním taky bavil normálně. Že to vždycky bylo takový, jak ty ke mně, tak jak to by. Myslíš si, protože já vím, že u Rytmu se to takhle bylo, protože on dlouhou dobu se jako nebavil s
nic. Hmm. A potom vlastně našel Igora Kmeťa, nebo asi našel jeho, a on vlastně tam se v něm probudilo takový to, já jsem vlastně, jestli myslíš, že když třeba by byla, nechci říct úplně jako komunita, ale víš některý lidi, kteří by to měli hodně podobně jako ty, jestli by si jako k ním tíhnul víc? No, ono je zajímavý to, že právě když jsem se potkal s nějakýma klukama, nebo i když jsme spolu jako hráli a taky byli mulati, no. Tak, že vždycky k sobě máš nějakým způsobem jakoby blíž, je to tak, jak jste jakoby jiní, když jsou v nějaké skupině lidí a vy jste jakoby blížší k sobě, tak k sobě tihnete. Ale zase na druhou stranu já nemám rád takový to, pojďme se spolu bavit jenom, protože jsme černí. Ano, a tak najednou budeme bratříci, kamarádi. To separování vlastně, kdy nechceš poznat ani toho člověka, jaký doopravdy je, ale jo, už jenom proto, hele, tak vole, my budeme sedět vedle sebe v kabině, protože prostě černoši sedí tady. Víš, jak to myslím, že je to tak, že jo. Jsi hodně dobrý, kámo. Tak tohle jsem nečekal od tebe. Co se to prohé za vás? Děluješ kabinu na černý a blíží. Já se za ně omlouvám. Ale musím říct. My se bavili zrovna s kamošem třeba 2-3 dny zpátky a říkali jsme, že když je něco daný jakoby ve srandě, tak je to daný ve srandě. Protože něco jiného je, že si vyloženě z někoho děláš, že je černý, když do něho chceš jakoby rýpat. A když si kamoši řeknou něco takového, tak za mě je to jako úplně v pohodě. Úplně. A když se bavíme tady my spolu, tak to nebylo. A já jsem nikdy jako nebral, ale když si ze mě někdy dal srandu, tak neměl jsem v sobě takový jako, o tomhle se jako nemluvíme o tom nebo něco takového vůbec. A teďka vám řeknu jednu věc, protože vy jste si možná prošli tímhle s tím, a já jsem si zase procházel, když jsem tloustnul tím, že zase utahování z váhy, tak je to, možná jsem to cítil podobně třeba jako vy. A schválně, jestli to máte stejně jako já jsem vždycky poznal, když ten člověk to hrál na to, že si dělá jenom srandu, ale stejně jsem poznal, že ten člověk to doopravdy myslí tak, jak to řekl. Taky jste to tak měli, jo, že jsou lidi, u kterých víš, že to je sranda, a jsou lidi, u kterých víš, že to hrajou sranda na srandu. Sranda není a je to jenom taký hraný. Je to tak, že jo? Jo, protože ten člověk si třeba schválně jako vybírá určitý momenty, kdy vlastně jakoby myslí si, že může, ale ještě tam to trošku tak přivrtne, jako, že to je takový, že cítí, že to prostě není jenom sranda. Úplně. Hele, dobrý, to jsme probrali trošičku tvoje osobní věci, takovýhle bázi. Můžu ještě? A to je holky. Že jo, protože ty si musel pocitovat i... Oni museli furt být, hej, to mě zajímá, kámo. Od kolika let si třeba ty začal pocitovat... že holky začaly řešit, že ty vypadáš trošku jinak a že je to třeba táhne, anebo naopak si mohl poznat třeba i tu odvrácenou stranu. To mě taky zajímá. No. Jestli to jsi to takhle měl a od kolika let si to začal pocitovat? No, bylo to tak, že někdy, jak jsem přijel jakoby na Gimpl do Hustopečí, tak tam jsem chodil od 6. třídy a ta 6, 7, ani ne, to bylo takový, že spíš nám se začínaly jako líbit holky a taky ty kecička a tady ty věci. A potom třeba 8., 9. třída už to bylo takový, že, ale to jsem si řekl spíš jako sám v sobě, že jsem si tak jako sedl a udělal jsem si nějakou jako první retrospektivu v té hlavě, že třeba to možná navazuje i na to, jak si třeba ze mě někteří dělali srandu a tak. A v mladším věku hodně dáte na to, co vás jako říkají ostatní. A já pak jsem si tak jednou sedl a říkám, ale teď já mám dobrý známky, hraju dobře fotbal, líbím se holkám a že to bylo takový to první, takže možná tam poprvé. A potom asi na té střední potom, no. Třeba od toho prváku si myslím, ta devítka. Měli na tebe frajeři nervy? Nebo pocitoval jsi to nějak? To ani ne, od toho prváku, tam to bylo spíš takový, že tam jsem se jak choval já zase. Okay. Že to fakt bylo takový, že já jsem v té hlavě měl, jo, že doteďka to bylo nějak, že lidi se mi třeba smáli nebo něco a teď jim to všem dovracet, že jsou ohromnej frajer. Jo. Takže tam spíš jak jsem se choval já, ale od toho prváku už právě to ani tak nebylo, že by lidi vždycky třeba viděl, že se na tebe nějak koukají nebo něco. A ono je strašná to, že je rozdíl, když člověk se na tebe mrkne a pak se na tebe dívá takhle. V té šalině. A ty říkáš, jako, já tě vidím, já tě vidím. A oni fakt jako si něco řeknou a... Yeah. A jako ani ne zle, že by na tebe koukali nebo něco, ale prostě... Prostě nedávaj to, kámo, tak moje babička ještě nikdy neviděla černocha naživo, chápeš? No jasně. Neviděla, prostě neměla kde ho vidět, bydlí celý život na vesnici, more. A prostě a kdyby viděla jako černocha, tak si tak bude koukat. Tak bude. Jo. Víš, tak ty oči nesundá, prostě si řekne,
ten černý, ten bude mít bambálo. Tak víš, ale je to tak, teď je hlavně úplně jiná doba, než byla třeba před 15 rokama. Úplně, úplně, úplně. Teď už je to jako všechno to. Já jsem marně doufal teda, že ty s Brunem budete nejlepší kámoši. Ale jako jsme, jako jsme takhle. Tak Bruno hlavně tam kámo, ten byl ze všema, ne? On je úplně jako, že kámo ho poznal teď venku, viděl jsem se s ním asi 4x a já si připadám, jak kdybych ho znal, vole, 5 let, kámo, jako víš, takže je to, ale já si dělám. Ale to... Stalo se ti někdy, kámo, právě, že si poznal tu odvrácenou stranu u holek? Tohleto, jako že třeba nějaká holka, která tobě se líbila, tak si z ní cítil, že ti to třeba neřekla napřímo, ale cítil si z ní trošku odměřenost třeba kvůli třeba barvě pleti. To se mi asi nestalo, když tak přemýšlím. Ale tak jako párkrát jsem slyšel, ne třeba vyloženě od té holky, ale že jakoby, že si nelíbí o černoši. Ale nestalo se mi, že bych se třeba z nějakou bavil a pak jakože, to ne, to se mi nestalo. Ale brácho, ty jsi kapučíno, chápeš to? Ty jsi brácho, ty máš, fakt, vole, plný rty, ty vole, hezkej nos, vole, krásnou barvu. Ježiš, děkuju. Tě sundám, ty vidíš. To jsi, toho rovnou. Ty jsi, a brácho, ty jsi úplně kapučíno, hej, kapučíno. Ne, já si odozřečil, že Adam, hej, chtěl mě se zádu vytal za uši, bude. My jsme fakt... To je nejlepší, že to kouká moje dcera, kámo. Třeba, kámo, jak kdybych z toho byl týden, tak ti třeba 6 dní neuvidím, protože jsem furt ze zádu u tebe, no. Tak ty jsi magor, ne, úplně, co děláš? Proto máš to blbě, že jsi jakože to? Blázen? Lupy? Ne, ne, ani to. To není, furt nejsi s těma nejma písmenama, kámo. Tak, máš čepice jenom s písmenama, jak ty poskáš celou abecedu s písmen na čepicích. Píše ti mladá zase. Tě nenechá ani v klidu při podcastu. Dobře, tak jo. Ale já si myslím, že už bychom mohli přejít na ten Love Island, to je přece jenom je to gro toho, proč lidi na náš podcast koukají. A nejenom proto. Mně se líbilo, že nejenom proto, ale mně se líbilo, když jsme se bavili před natáčením, že jsi říkal, že už si nějakým způsobem dopředu počítal s tím Love Islandem i v rámci tvojí fotbalové kariéry a tak. To znamená, že tušil, že tam půjdeš, nebo chtěl si tam jít ty sám, to se mi líbí. Jak to probíhalo, to laškování první s tím Love Islandem, takzvaně jako? Mě se koukal na to, zapl obrazovku a dělal ahoj. Čo, Love Islande? Že bych to zkusil? že by jsem tě brubnul. ono to bylo tak, že v druhé sérii byl můj kamarád Zbyňa. A... Počkej, kámo, můžu jenom udělat jednu věc? To mám z mikiny, ne, něco? Jo, dobrý už. Jo, děkuju. Je to dobrý. A... Tak já víš, co jsem čekal, že udělám, ne? Tyhle, tak takhle jsou černošky vlastně. Ale pozor, když jsem měl jakoby afro, tak to furt natrhnul. Pořád. Ale ty už přestaň. To už bylo strašné. On vždycky, když jsme tady jako my snědý, kámo, tak on je úplně... Jsem úplně uvytržený. Ale no, bylo to tak, že klasicky, jak si myslí každý, říkám, to je jako za... Ale věděl jsem, že tam jde. A pak tam šla i nějaký ostatní lidi, který jsem znal. A říkám si jako... Když tam chodí tady tyhle lidi. Tak jo, může... dávám se takhle, jakože hrdě. Tak to tam může být taky přece ne. A teď si říkám fakt kolikrát, jako někdo není moc zajímavý, že tam přijde a je to taky jako ošemetný. A tak jsem si nějak začal pohrávat s tou myšlenkou a spíš jsem si začal dělat srandu tak jako na okolí. Říkám, jo, že půjdu do Love Islandu a i v práci jsem to začal říkat. Jo, zajímaly tě reakce? Ne, těch lidí? Ne, jenom říkal jsi to prostě jako jo, pro sebe. Jo, jo, že jakože takový fakt, že tam přihlásím a tohle a dělal jsem si z toho srandu. A pak v téhle si říkám, abych tam fakt přihlásit, jako. Že už jsem tak začal brát víc vážněji a celou dobu jsem o tom kecal do doby, než byly vlastně ty castingy a ty byly někdy březen, duben, se spouštěly castingy. A to už všichni kolem mě věděli, jako, že tam chci jít a že tam půjdu, blablabla, pořád jsem o tom kecal. A jak se objevily ty castingy, tak jsem si normálně podal přihlášku a už to jelo vlastně. Takže jsi byl přes přihlášku, nikdo tě neoslovil. No, hustý. No, takže jsem byl přes přihlášku přes všechny kola castingu. To je dobrý. A... Hustě, hustě. A šel jsem takhle. Hele, no a samozřejmě tě tam srovnávali k Mbappému, ne, určitě. No, ne, to muselo být 100%. Jakože od té doby, co Mbappé se nějak jakoby proslavil, nebo byli taky prvotní, že ho ten svět znal, což bylo někdy 2017, 2018,
tak od té doby, když jsme měli turné někde, tak vždycky. To hrál ještě za Monako, viď? Hrál ještě v Monaku s Falkanem a tak. Jo, ano, ano. Tak to vždycky jakože vypadám jak Mbappé a teda. A od té doby to jde jako šílen, že? A když mě lidi jako předtím neznali třeba, jak teď nás poznávají, tak vždycky na akci, tyba, ty vypadáš jak Mbappé. A to je vždycky fotky a já jsem si jakože říkal, jakože až za stolik jsem to neviděl třeba tu podobu. Kámo, tak já měl tohle úplně to samý s Tomem Hardym, že jo, všichni mi říkali, že jsem ho mega podobný. Tak už já to měl zase s Kyklopem, s Maxim Turbulenc. Hej, ty jsi Kyklop? Zaspívej mašinku! Maxim Turbulenc. Máme to stejný, už já úplně vím, jak se cítí. To je strašný ten life. S tím, vole, show business. Show business, jako... Takže, no, takže už jsem to pocitoval jakoby delší dobu a teď, jak jsem šel semka, tak o to se to jako vystupňovalo ještě víc, no. Ty si asi dáváš ranec záležet na svojí postavě, protože, kámo, jakoby mám na vás úplně na všechny nervy, co jste v Love Islandu. Hlavně na Adama, protože skoro jste starý, jak já to vždycky se vymlouvám na stáří. Mm-hmm. To není. Hele, víš, co mě zajímá ještě? Mm-hmm. Já nevím, ty jsi to pro mě slyšel taky, ale koluje mezi skvělý, že se bavím, ale mi do toho skočí jako blá. Povídej. Ne, já už nevím, co jsem chtěl říct, takže můžeš povědět. Že se vymlouváš na to. Ne, to je jedno, bro. Ne, on to ví, kámo, on to ví moc, dobře jsem chtěl říct, on mě to chce jenom sežrat, to mě chce zdeptat psychicky, kámo. Ne, ty to víš taky, ale mezi sportovcema traduje se, že když přijdou černoši do kabiny a tak, že si říkají, hej, tak to nechápu, tyhle ty borci, vole, za rok a půl, co jsou tady, nešli ani jednou do posilovny, vole, žerou úplný a mají postavu, vole, jak Schwarzenegger, prostě jako. Cítíš to ty sám, že máš trošku jako tělesný předpoklady jinak, jako že můžeš dělat méně věcí než ostatní? Určitě černoši mají jakoby lepší genetiku a tady ty věci to 100%. A já na sobě cítím, že já když necvičím, tak netloustnu, ale zase jakoby chudnu. Jo. Jo, což někdo by řekl, jo, super. Někdo by řekl, super. Kámo, to bolí. Brečet, mě se chce plakat. Ale já to zase beru tak, že když jako nechodím do té posilky a nejsou nějak... Tak co teď byl vtip, to, že se to chtěl rozvít, nebo že se dal jako... Že... No, hlavně tak jsem šel takhle, jsem říkal, co nejš*** dělat, jako... Omočit trošku. Takže když nemám tu posilku takovou, že jsem fakt vysportovaný, tak se taky cítím na... Jsem taky jako rozleptaný docela to. A hlavně, když jsme teďka třeba přijeli a už jsem šel párkrát do toho gymu, tak cítím, že mi to jde o dost rychleji, než třeba lidem, kteří... No, černoši to mají rychlejší tady tohle. A jak říkal vždycky Grznár, tak černoši slezli později ze stromů, takže mají tu genetiku takže mají tu genetiku trošku lepší. Zdravíme Filipa. Jaro, pozdravu. Zdravím. Takže... Já jsem s ním měl zápas, Filipe. Fakt? Jsem ho přejel v prvním kole, pak jsem prohrál. A jo, to je jedno. Byl jsi tam vůbec? Nebyl, brášku. Dík, bro. Dík. Ale ono to bylo taky ještě trošku odbočím, že třeba jak on si z toho dělá a třeba až z fotbalistů žil celou dobu z Černuchu a tak, mě se upřímně nikdy nedotklo, jako, víš? Ne, kámo, on je, víš, co on je? Já Filipa znám kvůli tomu, že jsem s ním měl zápas, já jsem jinak předtím nevěděl vůbec, kdo to byl, a pak jsem vlastně na to koukal a on není zlej člověk, on akorát je hloupej v nějakých situacích a prostě mluví dřív, než přemýšlí. No jasně. A prostě nedokáže si ani, vole, v té palici uvědomit, jaký to může mít dopad. A to je celý, on jako ne, myslím si, že je špatný člověk. Že on ne, to také to vůbec, má prostě, no. On je taky, že, a mně se to taky jako nedotýká ty věci. No, ale prostě některých, vole, lidí se to dotkne, ale některý lidi jsou až moc úzkoprsí a no, dotýká jasně. Se jich to zbytečně no, a nemělo by. Jasně. Takže takhle. No, pojďme se vrátit k tomu Love Islandu. Prosím tě. Dostal ses tam teda přes castingy, protože ses přihlásil sám. Jaký to bylo, kámo, ten příchod tam? Úplně ten první moment. Jo. Já jsem z toho měl největší stres tady z toho, protože jsem věděl, že tam bude ten moment, kdy holky si budou vybírat, my si budeme vybírat a potom, že už to nějak pojede prostě. Ale z tohohle jsem měl největší stres, no, z toho příchodu. Paradoxně lidi mi říkali, že spíš jsem vypadal jako myšlenej, že to na mě nešlo vůbec jako vidět, ale fakt jsem měl největší stres z toho. Fakt?
A když jsi tam byl takhle, tak od první chvíle se ti líbila Rachel nebo ne? Já jsem na začátku nějak ani nezavnímal, já jsem se ani nedíval a my jsme tam vlastně přišli, že jo, teď jsme si jako vybírali, já jsem celou dobu mlel o těch blondýnách, i když to zase, dá se říct, není taká pravda, ani většina holek, co jsem měl, nebyly jako blondýny, ale nevím, nějak jsem prostě o tom mlel a Rachel se mi začala líbit, když jsme tam byli třeba druhý, třetí den, tak koukáte se, že jo, po těch holkách, jak tam prochází, jak tam chodí. No jasně, vole. A tak jsme se vždycky koukali jako na ty postavy a tohle, jak jdu spát, že jo, tak vidíte v těch košelkách. A tak si říkám jako dobrý, jakože chtěl bych zalehnout vedle. A pak to tak nějak začalo, si myslím, ten druhý, třetí den, kdy ona si mě vzala na rozhovor. A když jsem viděla jako ten zájem takhle z té její strany, tak pak už se to nějak vyvíjelo dál, no. Spousta ze zúčastněných Love Islandů vždycky v těch medailoncích nebo když mají nějaký rozhovory, tak říkají jednu takovou omílanou větu a to je, že jdou do Love Islandu z toho důvodu, že vyzkoušeli spoustu partnerů a vždycky se drželi jednoho typu. Mm-hmm. A že se jim líbí ta rozmanitost toho výběru, že bych mohli zkusit i něco, co nikdy neskusili. Měl si to taky takhle třeba skrz i tu Rachel? Jakože to byl úplně jiný typ, než ty by si třeba by se ti třeba líbila na diskotéce nebo někde? Tak je pravda, že to byl úplně jiný typ holky, třeba i ty vlasy, že asi nejvýraznější, ale já jsem tady to asi neměl, nebo vůbec jsem na tím nepřemýšlel, já jsem tam fakt šel, to už jsem říkal z důvodu toho, že to je show, že mě to baví, že člověk pak jde vidět, můžeš toho využít, šel jsem tam pro prachy, šel jsem to vyhrát, co se nepovedlo. Mně se líbí, kámo, mně se líbí, že to je první člověk, který to řekne jako fakt takhle na rovinu. Ale jakože bylo tam ještě jeden důvod, proč jsem tam šel, fakt, abych zkusil jako ten vztah vážnej. Že to bylo s tím vším jakoby dohromady, protože, že jo, to se obejmilo taky dokola, že jsem žádný vztah jako pořádný nikdy neměl. A tak jsem tam šel s tím, že to chci vyzkoušet, ale že bych si představil hlavně nějakou holku, jaká to bude, tak to vůbec. To vůbec. Hele, ono vyšlo hodně na povrch a všichni to ví, že vy chcete mít v uvozovkách otevřený vztah. Skočím do toho, už je zavřený. Už je zavřený. Takže už jste se domluvili, že bude zavřený. Už je zavřený, protože bylo to nefunguje, tak brácho. No, ono jde o to, že my jsme asi oba od toho měli trošku jiný očekávání, že jsme se domluvali, že jak skončí Love Island, takže každý si budeme po svým ve stylu, že pak se potkáme za týden nebo něco takového. Ale my jste od té doby byli furt spolu. A my jsme celou dobu byli spolu. Celou dobu jsme byli spolu a potom, když jsme se na chvilku rozdělili, tak my jsme si, myslím, volali nebo něco a teď jsme o tom tak jako kecali co a jak, taky ty klasický keci, že si jako chybíme a teda a teda. A bavili jsme se tady o tom jako otevřeném vztahu. Že já jsem i říkal, když jsme byli spolu, takže jako momentálně, že ani nemám jako, že já se ani nepíšu s nějakýma jinýma holkama. Brácho, já myslel, že prej, no momentálně mám venku ještě tři, který chci seknout. Tak dám ty tři a pak to zavřem. A pak už to zavřeme. Já si jenom rozdělám to, co mám jako, dodělám si to, co mám rozdělaný, pak to uzavíráme. Prostě, mě táta vždycky říkal, nenechávě rozdělaný věci, prostě musíš to vždycky dodělej to, co no. Ale ne, že to bylo taky, že jsem mi fakt říkal, že ani nemám nějak jako nutkání teďka si psat s jinýma holkama nebo se potkávat. A pak jsme si právě jednou volali a tak jsme si říkali nějaké věci a rozebírali jsme tady tohle, si teda máme jako otevřený, zavřený a teda. A ona mě naprášila s tím, že já jsem přišel s tím, že budeme mít zavřený vztah. Aha. Ale ono to bylo tak, že my jsme si volali a Rachel se mě ptala, jak to teda bude a to. A ona, no tak jako řekni, jak to vnímáš, protože za mě ho teda jako otevřený nemáme prostě, i vzhledem k tomu, jak se chováme, jak to cítíme navzájem. A tak jsme se shodli, že teda ne, že momentálně, kdyby jsme každý měli něco s někým jiným, takže by nás to jako mrzelo. Že nevím, jestli bychom se jako poštěkali, dohádali, ale že by nás to mrzelo, že ten druhý člověk to bude trošku jinak než hele, já v to mega souhlasím s tímhle, protože když jste vlastně s tím vyšli, tak já jsem si říkal, že moje osobnost by nedokázala prostě přijmout to, že někoho, koho mám fakt rád, by jako spal třeba s někým jiným ještě. A že já bych si řekl, jo, to je mega co dobrý, třeba mělo obrovskýho. To je jako prostě bomba. Víš, jako, a ona by se mě zase ptala, a co, ty dělal jsi to, co mě, víš, jak vždycky děláš tím jazykem, prostě na já veš. Chápeš, jak to myslím, ne? Brácho, já bych to nedal, já bych se do... Já teďka řeknu věc, samozřejmě, tak jak to cítím já, jako Kuba, tak jak to cítím já jako Kuba, tak bych do toho nikdy v životě nešel. A teď se budu bavit o tom, jak bych to chápal u ostatních.
pochopil bych asi, kdyby se třeba z Ráchel potkal někde venku, třeba plásnu diskotéka, natáčení, nebo jen tak by si oslovil třeba nebo na tebe a vídali byste se třeba jednou týdně a začali byste spolu spát, nebylo by tam nic, ale tak si to dovedu představit, že si to dva mladí lidi řeknou. Jo, že byste si řekli, hele, pojďme takhle bejt, ale kámo, potom, po té zkušenosti v tom Love Islandu, je to podle mě strašně těžký, jako i k pochopení, jako víš, a proto se nedivím k tomu, že jste vlastně rozumně takhle dospěli k tomuhle názoru, jako. A hlavně, jakoby, jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Co jako? Ale se často hezky úplně říct. Ale kámo, rob dobrá, ne, úplně on. Já mě jakoby tu jsem úplně... Zase mě napodobuješ, ale víš, co to dělá? Protože ty TikToky mají nejvíc zlínutí, když mě napodobuje. Ale jo, řekl, že už to nemůžu udělat, takže by TikTok celý, takže já už to nemůžu dělat nikdy. Čámo, tak já jsem třeba... No to hned pozná. Já jsem třeba potkal Lenku, ne, Konvičkou, na nějaký akci, řetím, a ona na mě, ahoj, a já čau. Ona, ty jsme úplně hvězdy na internetu, na TikToku ne. A já jí říkám, ale já bych to chtěl mega vidět. Já jsem ji, ona byla v těch oblečkách, ne. Však to jsem viděl. Já jsem jak... to chtěl mega, jo, fakt to vidět. To bylo dobrý, to jsem se pak zasmál. To je dobrý, no. Bylo super. Hele, ty jsi byl jeden z lidí, který tam udělal vlastně jeden z největších. Ona vlastně, ta Petra, tam je takový chudák v uvozovkách, že jo. Abych řekl pravdu. No, začneme to teď, nebo ne? Jo, můžem. Jo, jdem do toho. Teď, ona tam přišla, bombshell Petra, že jo? Ty jsi tvořil pár z Ráchel. Je to tak. Miluju to. Je to tak. A prostě chtěl jsi zkusit jiný možnosti, ne, jak se říká. Tak jsi to zkusil. Ti chci říct, že jsi to zkusil. A můžem jít dál. Kamo, tak já jsem čekal, jsi, já jsem čekal já otázku. Já. I know. A nevyšlo to. Brácho. Jak jsi cítil? Ty, ale já jsem cítil z její strany jako náklonnost, kámo. Co se tam stalo? Já upřímně ani nevím a musím říct, že na začátek, že jsem se cítil jako hrozně, že aj když jsem se na to koukal zpětně na tu část, tak bylo fakt vidět, že jsou jako mimo, že aj když tam byly nějaký jiný ukázky, že jsme tam byli ve skupině nebo něco, tak já jsem tam fakt jenom seděl a čuměl jsem, protože v té hlavě fakt jsem to měl, nechci říct, že to bylo špatně, protože fakt ta situace nám zdráchle ukázala různý věci a nebýt toho, tak bychom rozhodně spolu to neměli tak, jak to máme teďka. Jo, že fakt jako nás to strašně moc blížilo. Ale tam to bylo vlastně tak, že Petra si mě vybrala a jak říkáš, já jsem taky z její strany cítil tu náklonnost. A pak my jsme se další den probrali a začalo se to řešit. Začalo se to řešit a teď ona se vlastně nějak začala bavit jakoby s Ráchel, nebo bylo taky, že se začala poznávat s tím kolektivem. A potom ono ještě tam bylo vlastně to, že my potom druhý nebo třetí den, co jsme spolu byli v páru s Petrou, kdy se to furt jako řešilo, na tom je nejhorší to na Love Islandu, nebo nejhorší, že když se vám prostě něco tak se do toho strašně vrtá, že jo? No, v těch protože emocích. Tam se nemá nic jiného, co přesně, jako řešit, a to je to, co se tam řeší, takže v normálním životě si dáte, nevím, pauzu, nebo vypnete, nebo jdete o toho trošku pryč, ale tam se to prostě ždíme a ždíme se to extrémně. Já už jsem z toho byl tak hotovej, že říkám, už toho fakt mám dost. A že jsem měl i taky období, že kdybych vypadl, tak mě to jedno, že bych klidně chtěl jít domů. A my jsme jednou šli do postele a šli jsme vlastně s tou Petrou spát a jí říkám, jak už jsem z toho byl hotový, říkám, hele, jako já už to fakt jako nedávám, už mi je to asi jedno, jak to dopadne, protože jsme spolu v páru, buďme spolu v páru, jestli ty se budeš chtít s někým poznávat, tak klidně, mě to nevadí, ale že už to prostě nějak nechci řešit. A ona mi řekla, jakože jo, že to chápe, ale že se bavila s Ráchel a že Ráchel mě má fakt ráda, ať si to ještě nechám projít hlavou a nezahazuju to. A já říkám, OK, že to chápu, ale že nechci, aby to vypadalo, že já teď za tu Ráchel budu zpátky dolízat. A ona mi řekla, to vůbec nevadí, jako nedívej se na to takhle, fakt se nech projít hlavou, protože tě má ráda, tak nebuď blbej, ale ještě o tom popřemýšlej. A já říkám, OK, a pak jsem šel za tou Ráchel. Ale v realitě tam to bylo trošku jinak, že jo? Ano, protože předtím za ní byla ta Petra, jo, a řekla jí, že jo. No a tak to vůbec není a oni vůbec začali být nejlepší kámošky. A mě právě,
Mě právě strašně moc zajímá, aby si nám ty z tvý pozice nám řekl, jak to doopravdy bylo, protože pro nás jako pro diváky ti to řeknu na rovinu, jak to vyznělo. Vyznělo to tak, že prostě... Petra mě nechce, já jsem se pak zbalil a no, spát. Prostě já si představu scénu, že jste v posteli, ty po ní hrabeš, chceš jí tam všechno a ona ti řekne, ne, nechci prostě, nefílu, to není tam ten vibe, jo. A ty prostě... chill. Jo, a ty jdeš spát a pak druhý den staneš a řekneš si, mě nechce, já jdu za Ráchel. Jo, tak jo, takhle to no, pro nás, jasně, pro diváky je. Jako. Jasně, tak teďka bych potřeboval vědět, jak to doopravdy bylo. A teď ten klot, jo, bylo to tak? Bylo to přesně takhle. Bylo to přesně. Dášku, já bych to sám zlíp neřekl. Ty jsi to řekl úplně přesně. Já mám co k tomu dodat. Ne, ale bylo to takhle vlastně, jak jsem řekl teďka, no. Bylo to takhle, protože se to furt dokola řešilo a já jsem pak za tou Petrou v té posteli jako přijel s tímhle. A ona jednou duše mi řekla jako, hele, prostě nebuď blbej, nech si to projít hlavou, protože předtím mi bylo vidět, že s tou Rachel se jakoby nějak bavili, já si z ní cítila, že ona mě fakt má ráda. A tak bylo první tady to, že já jsem šel za Rachel tady s tímhle, a i za tou Rachel jsem přišel a řekl jsem jí, to ani nevím, jestli tam bylo na těch kamerách, ale že, hele, jako já od tebe nic nečekám, vím, že jsem to prostě teďka jenom se s tebou chci jako udobřit, usmířit, ani mezi náma rovina a jak to bude, tak to bude. To tam nebylo, no. A to tam nebylo. Ne, to myslím, tam vůbec nebylo. To tam vůbec nebylo, no. Pak tady máme samozřejmě i scénu, kterou my chceme probrat stoprocentně, a to je, kámo, scéna, vole, v obejváku, klov, obležení čtyř saní. A tu si necháme na Hero Hero, protože, kámo, to je scéna, která je, kámo, bychom to tady řešili úplně třeba, s každým, ale třeba, úplně kámo, s každým. Od té doby, co ta scéna byla v televizi, tak se nemůžu dočkat, až přijdeš. Jestli vás zajímá, jak to všechno dopadlo a jak to Klo cítí, tak se s náma dívejte dál na Hero Hero. Jestli ne, nezlobte se, máme vás rádi i tak, koukejte na nás. A sledujte, mějte se krásně, ahoj, čau, vidíme se na Hero Hero, když ne, vidíme se příští týden u dalšího podcastu, Jakub Děkan. Jaroslav Holách, Klot. Mějte se, čus. Čau. Tohle jsem si úplně říkal, co tady k***la Diana, víš, jako co to je prostě jako do toho. Co pro tebe bylo úplně to nejhorší, na co jsi třeba říkal, ty tak na tohle si možná ani nezvyknu, jako, víš, jako. Taky dvě hry, ze kterých jsem nebyl úplně nadšený, tak bylo... Tak skákání na koni? Tak bylo Hobby Horsing. A to ti mega šlo, bro. To by si mohl normálně dělat, jakože v reálu to bylo za fakt špatný. Já jsem slyšel, že to byl oslovil moje českou reprezentaci Hobby Horsingu. To bylo fakt špatný. A přinesu vám tady tohle. Teď mě v tom uvidí máma. Ne. A já vůbec říkám. A jakože takhle, vždycky oni to udělají, takže na těch záběrech to vypadá v pohodě. Ale jinak... A zase na druhou stranu, co tě tam nejvíc bavilo? Vždycky byly super snídaně. Jak jsme se probudili, šli jsme se jako nasnídat, my kluci jsme tam byli spolu, pokecali jsme, co bylo večer, to bylo super, nějaký hry byly skvělý. Každému klukovi nadáme, vynadali jsme Honzovi jako prase, protože tam z vás udělal koniny úplně. No jasně. Ale, kámo, jediná Ráchel byla taká frajerka. To je to nejhorší. A děláme to jídlo. My jsme tady měli už víc lidí z Love Islandu, všichni si na tebe stěžovali. Mm-hmm. Že seš, že nechrápeš v noci. Ale ne. Ty jsi vždycky šel a dělal si. Jak zdával ty polštáře před sebe. Jste třeba seděli 2 minuty, jste seděli na gauči, kam, a ty jsi třeba 6 polštářů už na sobě. Ona vyběhla a tam vidím toho Klóda, neprej. Vrace! Není tady jenom myš, je tady jedna anakonda! Prostě ležíte spolu v té společné ložnici, tak tam to začíná, že jo, vždycky. A pak už si řekneš, tak jdeme do koupelny. Oni chodili dolů do koupelny a my jsme byli třeba buď balkon, nebo koupelna to. Jak balkon? Ty jsi chodil jako na balkon? Jo. Ty jsi říkal, že dlouhou dobu teda jenom ty z Ráchel, Adam Zvenis, ale pak už ne. No, no to a to mě právě zajímá. Co bys udělal v ten moment, kdyby řekli Ráchel, že jde domů? Oba dva jste měli nejhezčí dopisy ze všech těch 3 finálových dvojic. Kámo, co dál teďka?